Tak, dobrý den, vítám všechny účastníky dnešního webináře. Postupně se přihlašují další, takže během toho úvodu ještě pustím další lidi dovnitř. Každopádně já jsem Radim Zhoř, jsem Business Development Manager a vedoucí supportu v Mergadu a budu dnešní webinář tak nějak moderovat. Dnešním tématem jsou zákaznické recenze a jak je využívat pro zvýšení důvěryhodnosti vašeho e-shopu. Také vítám hlavního speakera Tomáše Kepu. Ahoj Tomáši. Ahoj Radime, dobrý den. Tomáš má 13 let zkušeností z marketingu, 10 let působí na českém trhu a v oblasti e-commerce se pohybuje už nějakých 5 let. Specializuje se na strategie získávání hodnocení spotřebitelů a aktuálně je country manažerem ve firmě Spolehlivé recenze. Určitě ještě se případně nějak doplní, budete mít možnost. Já teda než začneme, tak pustím další lidi dovnitř, ať jsme tady všichni. A ještě na úvod řeknu pár slov k průběhu, ať máte přehled, jak to bude probíhat. Webinář bude celkově trvat přibližně hodinu. Samotná prezentace bude přibližně 45 minut podle toho, jak to půjde, jak to Tomášovi bude odsýpat, nebo jak se případně zaměří na nějaký konkrétní téma. Dotazy poprosím, na ty bude prostor po prezentaci. Určitě můžete během prezentace vlastně psát dotazy do chatu. Budu rád, když se co nejvíc nějakým způsobem zaměříme na to, co vás zajímá, jak by to mohlo to téma vlastně pomoct ve vašem podnikání, případně vašim klientům, pokud jste z agentury. Takže určitě se nebojte i během té prezentace ptát na konkrétní věci, co vás zajímají. A po skončení vlastně bude prostor vyloženě si i odmítnout a ptat se Tomáše, případně já můžu taky doplnit, cokoliv by bylo potřeba. A společně to nějak pro vás dáme dohromady. Tak, ještě zmíním jednu důležitou věc. Webinář je nahráván a odkaz na záznam webináře vám pošleme e-mailem, to znamená, cokoliv byste nestihli během webináře se nějak poznamenat nebo by vás zajímalo se k tomu vrátit, tak můžete potom dostat se k tomu záznamu zpětně. Tak, dál pustím ještě lidi, co se přihlašují postupně a teď už teda nebudu zdržovat a předám slovo Tomášovi, ať uvede vás do tématu a může začít. Super, děkuji moc Radime. Ještě jednou zdravím všechny. Dneska jsem si pro vás připravil takovou krátkou prezentaci, jenom 60 snímků, takže slibuju, že projdeme přes to, jak přes první díl Damiana a Elišky na Primě, což znamená pomalu a s bolestí. Vtip. Respektive připravil jsem si pro vás 60 slajdů, ale myslím si, že ukážu vám z těch slajdů 40 těch nejdůležitějších 40 slajdů. A jak slyšíte podle přízvuku, jsem z Polska, nikdo není dokonalý, že jo? Nicméně doufám, že to nějak zvládneme. Pár slov o nás a o tom, co dělám já ve Spolehlivých recenzích. Jsme de facto německá technologická firma, která na trhu funguje už 15 let. Máme v celé Evropě přes 15 000 zákazníků, pro které shromažďujeme i jak produktové recenze, tak hodnocení jejich služeb, ale jsme schopni taky pro vás začít shromažďovat hodnocení vašeho e-shopu, vaší firmy, vašeho biznesu. A hlavně pracujeme s recenzema na vašem webu, jsme schopni ty recenze zobrazit na vašem webu, na kartách produktu, na hlavní webové stránce a taky dostat ty recenze do Google. Proč je důležité začít shromažďovat recenze, využívat jejich potenciál na 100%, začít ty recenze zobrazovat na vašem webu a v Google, po případě v Microsoft Ads, o tom se dneska chtěl bych s vámi pobavit. Takže obecně říká se, že obsah generovaný klientem je král, nebo content is king. Říká se, že ten content je král, ale v respektive obsah generovaný klientem je král, protože představte si, že asi před 10 lety americká asociace reklamních agentur udělala takový krátký výzkum, na základě
kterého zjistila, že jenom 4% vašich potenciálních zákazníků vnímá a důvěřuje vašemu reklamnímu sdělení, což ve finále znamená jenom to, že jako majitel shopu, jako e-commerce director, jako osoba, která má na starosti e-commerce ve vaší firmě, potřebujete najít způsob, jak začít budovat důvěru ve vaše produkty, ve vaši značku a troufám si říct, že ty recenze vašich produktů, vašich služeb nebo hodnocení vaší firmy jsou v současné době nejlepším způsobem, jak budovat důvěru ve vaše podnikání. Takže než se k tomu dostaneme, tady máte stručnou pomůcku nebo vysvětlení, co v podstatě je ten user-generated content. Jsou to recenze, tweety, blogové příspěvky, filmy, video, fotografie, na kterých je označená značka nebo produkt. To si myslím, že je dost jasný. Druhy recenzí. O tom jsme se už trošku bavili. Existují recenze o prodejci, o vašich produktech a taky o vašich službách. A tady jsem to ještě rozdělil na recenze, které shromažďujete nebo které pro vás shromažďují třetí externí platformy, jako třeba Zboží.cz, Eureka. OK. Jo, a teď proč vůbec měli byste začít pracovat s recenzema a začít zobrazovat ty recenze na vašem webu? Protože přes 90% zákazníků vyhledává produktové recenze nebo hodnocení vašeho e-shopu v Google a taky chtějí najít ty recenze na vašem webu a čtou ty recenze na produkty nebo recenze vašich služeb na vašem webu. A na základě těch recenzí samozřejmě ti zákazníci se rozhodují, jestli si u vás něco koupí nebo ne. Přes 70% zákazníků důvěřuje značce, kterou s pozitivními recenzemi samozřejmě, o které slyší poprvé, což znamená, že ten user-generated content, že ty recenze, které dostáváte dokonce od cizích lidí, mají obrovský dopad na to, jak vaše podnikání vnímají vaši potenciální klienti. 75% lidí věří recenzím stejně jako osobnímu doporučení. Vždycky říkám klientům, nebojte se těch negativních recenzí, protože i negativní recenze dokážou prodávat. Dokonce ti zákazníci, kteří vyhledávají negativní recenze na vašem webu, stráví na webu mnohem víc času, než zákazníci, kteří vyhledávají jenom pozitivní recenze, prohlédnou si až 4x víc stránek a konvertují, nakupují až o 67% víc, než obyčejní zákazníci, kteří vyhledávají jenom pozitivní recenze. Protože ve finále ten zákazník, který hledá tu negativní recenzi, nikdy nenajde odpověď na to, co hledá, a pak začne čistě pozitivní názory na vaši firmu nebo na vaše produkty, a proto ta konverze u těch zákazníků je mnohem vyšší. No a 95% kupujících si bude myslet, že podvadíte, pokud žádné negativní recenze nemáte. A jak doufám, všichni víme, od ledna začala nám platit v České republice, v Polsku taky, spotřebitelská novela, která na úrovni Evropské unie se jmenuje směrnice Omnibus. Nechci vám číst celý snímek a pošleme vám pak prezentaci, nicméně chtěl bych, abyste si z toho snímku zapamatovali ty 4 poslední body. Nesmíte tvrdit, že jsou recenze ověřené, když nejsou. Nesmíte zveřejňovat falešné recenze a hodnocení. Nesmíte po nikom chtít, aby pro vás falešné recenze zajistil. Nesmíte zkreslovat recenze ani na sociálních sítích. Což ve finále znamená, že jestli víte o někým, kdo má nějaký prostě podnikatel, který má fejkové recenze, které si napsal sám, tak dříve nebo později čojka začne kontrolovat, což se v podstatě děje v Polsku, v Česku taky, čojka kontroluje už e-shopy a zjišťuje, jestli prostě máte fejkové recenze nebo ne. Polská agentura Genius udělala minulý rok, pokud si pamatuju správně, takový výzkum. Ptali se lidí nakupující na e-shopech, proč vůbec nakupují na e-shopech, no ale hlavně taky ptali se na to, jak mají zákaznické recenze a jestli vůbec ty zákaznické recenze mají dopad na jejich rozhodovací proces. Takže připravil jsem si pro vás takový krátkých pár snímků, pár slajdů z toho výzkumu,
protože ve firmě, jak jsme se na to dívali, na ty data z Česka, ze Slovenska, tak jsme přišli na to, že v respektive to, co platí v Polsku, platí v České republice. Ti zákazníci, co se týče zákaznických recenzí, se chovají stejně. Takže na otázku, na jaké produkty v závislosti na jejich ceně hledáte recenze v textové podobě, v podstatě skoro pořád nebo vždycky každý zákazník vyhledává recenze v případě, že máte dražší, že prodáváte dražší produkty nad 16 000 korun. Je to až 90% zákazníků, kteří vyhledávají ty recenze na produkty na vašem webu. Takže ve finále znamená to pro vás jenom to, že ty recenze produktů začínají odehrávat velmi důležitou roli, nebo už odehrávají velmi důležitou roli v rozhodovacím procesu zákazníka. Otázka. Pro jaké kategorie produktů hledáte recenze v textové podobě? Elektronika 99%, domácí spotřebiče 80%, kreativní a hračky 69%, sportovní vybavení 57%. Zajímavý, že alkohol jenom 18%. Alkohol jak chutná, asi víme všichni, takže moc respondentů nezajímalo to, nezajímaly ty recenze na alkohol. OK. Frekvence zveřejňování recenzí produktů na internetu. Jak často zveřejňujete recenze produktů online nebo po provedení nákupu? Tady v podstatě jedná se o to, že jenom 21% respondentů zřídka zveřejňuje recenze, ale už 33% dělá to sporadicky, takže častěji než jednou za měsíc. Pak 21% ani často, ani zřídka, 23% po většině online nákupu a po každém nákupu jenom 1,5%. Jaké informace lidé hledají v recenzi? Tip pro vás, na co se zeptat zákazníka v případě, že už začnete shromažďovat produktové recenze nebo hodnocení vašich služeb. Takže v respektive většina respondentů vyhledávala informace týkající se kvality produktu, pak chtěli zjistit poměr ceny a kvality, ptali se na životnost produktu, názor na používání produktu, uživatelskou zkušenost s daným produktem. To je důležité, protože pak budeme se bavit o tom, jak začít shromažďovat recenze od vašich klientů, jak měli byste připravit e-mail nebo online dotazník, pomocí kterého začnete získávat recenze a hodnocení vašich produktů. Takže to můžete taky, pak se můžete vzpomenout na to, co v respektive hledají zákazníci a na co se vy máte ptát vaše klienty. Proč sbírat recenze a využívat jejich potenciál na 100%? Tady jsem si pro vás připravil takové stručné shrnutí. K tomu se ještě dostaneme, takže dovolte, že přeskočím ten snímek. Chtěl jsem vám ukázat, jak v současné době velké brandy, velké značky, ale i menší značky začínají používat recenze. Než se dostaneme do onlineu, tak jak to vypadá v onlineu. Tady vidíte, že Neutrogena zobrazuje na POS materiálech, které si normálně nechali vytisknout a dali do obchodu recenze produktu. To je ta fotka tady v levém horním rohu. Dole vidíte takový koncept, který si udělal Amazon v New Yorku, je to shop in shop, obchod v obchodě, udělali prostě takový corner, ve kterým, do kterého dali produkty a u každého z těch produktů zobrazují průměrné hodnocení toho daného produktu, které je na Amazonu. Inspirujte se. Reklama online. Tady připravil jsem pro vás pár grafik, které z mého wallu na Facebooku a na Instagramu. Takže normálně vidíte, jak to vypadá v České republice nebo na Slovensku. Vidíte, že můžete v reklamě použít hvězdičky, které pro vás třeba shromaždila Heureka, nebo které si sami shromažďujete. Takže tady očividně Facebook si o mě myslí, že mám až moc chlupu a dokonce i moje kůže potřebuje hydrataci. Podle toho, co mi tady nabídl Facebook jako reklamu. Jo? A zase Facebook a Instagram si o mě myslí, že mám pár kilo navíc, protože mi pak další týden nabídli tady krabičkovou dietu. Krásně vidíte, jak můžete zobrazit, jak recenze z Google, tady na tom prvním print screenu, tak prostě recenze, které si sami shromažďujete od vašich klientů. V případě, že už máte nějaký proces na to. Foto, Praha, fotka asi rok stará, salon tetování,
krásně si vytiskli to celkové hodnocení, které mají na Google, na Plexi a dali to na zeď. Super nápad, proč ne? Otázka, kolik je to stalo. Doufám, že jim tady neklesne to celkové hodnocení o fizdičku, protože budou muset na to zase zaplatit dalších 10 nebo 15 tisíc za nové Plexi. Karlín, pozdě v noci. Myslím si, že borci zaparkovali schválně to auto před lokálem v Karlíně, protože většina zákazníků jsou chlapy, kteří už teďka hodí do barbershopu, takže vidíte, jak si krásně dali na auto 4,9 hvězdiček hodnocení z Google. Jak situace vypadá v dnešní době v Česku nebo na Slovensku? Soustřeďme se třeba na to Česko. E-shop si může shromažďovat recenze sám, buď většinou e-shopy posílají e-maily svým klientům s žádostí za nechání recenzí. Můžete samozřejmě využít služby externích partnerů, jako třeba Heureka, Favi, Zboží.cz, Diano. Tam ta konverze z našich zkušeností je konverze. Jo? Ta úspěšnost získávání recenzí z těch e-mailů je někde na úrovni něco mezi 3 až 10%. Proč ne? Vidíme tu pravou část obrazovky? OK, dobrá. Ano, vidíme. OK, proč neshromažďovat recenze, nepoužívat další způsoby, jak shromažďovat recenze a proč nenavýšit tu konverzi 2x nebo 3x na 20-30%? Cílem ty dnešní schůzky je taky ukázat vám, nebo toho dnešního webináře je taky ukázat vám, jak můžete shromažďovat recenze, aby ta konverze byla na úrovni 20-30%. OK, standardní způsoby získávání recenzí, e-mail, který může mít odkaz do online formuláře, online ankety, pomocí kterého shromažďujete recenze. Tu online anketu si můžete naprogramovat sami, připravit sami, nebo třeba použít online dotazníky, které si uděláte v Google. No, to prostě Google nabízí takovou možnost zdarma. Pop-up formulář na konci objednávkového procesu, klient potom, co zaplatí za objednávku, odešle vám objednávku do systému, rád vás taky ohodnotí ten user experience na webu, tu zákaznickou zkušenost s celým objednávkovým procesem. Tak proč mu nezobrazit na stránce s poděkováním nějaký pop-up formulářik a požádat ho o zanechání recenzí na váš e-shop a taky nepřesměrovat ho můžete ho taky přesměrovat na váš firemní profil v Google, aby vám tam zanechal recenze. SMSky, můžete posílat klientům SMSky s žádostí za nechání recenzí a taky můžete si připravit i QR kód, který bude odkazovat třeba na váš firemní profil v Google nebo zase na online anketu, pomocí které začnete shromažďovat produktové recenze, hodnocení vašich služeb, hodnocení vašeho e-shopu. Tady jsem rozepsal trošku tu strategii získávání recenzí. V podstatě, jak podle mě, měli byste začít shromažďovat recenze. Jestli už máte recenze na externích portálech, tak měli byste jedině udělat import těch aktuálních recenzí a nahrát si ty recenze na karty produktů nebo začít zobrazovat hodnocení e-shopu na vaší hlavní webové stránce a na kartách kategorií. Existují způsoby, jak ty recenze importovat z těch externích portálů. Jestli v případě, že ji tam máte, tak proč nezobrazovat ty recenze na vašem webu? Dělejte retroaktivní mailové kampaně. V podstatě jedná se jenom o to, abyste pravidelně jednou za kvartál oslovovali ty vaše zákazníky, kteří vás neohodnotili a získávali zpětně od těch klientů recenze. O pop-up oknu po dokončení objednávky jsme se už bavili. Získávání hodnocení o prodejci a produktech pomocí e-mailu, SMS-u, to jsme taky probrali. Představte si, že teďka v Polsku testujeme audiobot, který normálně zavolá vašim klientům a získá od těch klientů produktové recenze, hodnocení shopu a pak zobrazí tu recenzi na vašem webu. Přepíše ji samozřejmě do textové podoby, ale zobrazí tu recenzi na vašem webu a pošle tu recenzi taky do Google. Protože jo, můžete, proč ne? Všechny recenze, které sami shromažďujete, můžete taky posílat do Google. No a pak důležitá věc, všechny recenze, které máte, měli byste zobrazit na vašem webu, na vašem e-shopu. Připomenu, já doporučuji zobrazovat produktové recenze na kartách produktů, protože vám to může navýšit konverzi, prodej toho daného produktu.
Doporučuji zobrazit hodnocení e-shopu na hlavní webové stránce, na kartách kategorií. Doporučuji přesměrovat klienty na váš firemní profil v Google, aby vám tam zanechávali kladné recenze a samozřejmě zobrazovat recenze v organiku, protože má to taky obrovský dopad na navýšení konverzi z organických odkazů. O tom se pobavíme za okamžik. Získávání recenzí pomocí e-mailu. Připravil jsem pro vás jenom pár ukázek, jak takový e-mail může vypadat. Hezká grafika, tady prostě není to žádná věda, hezká grafika, call to action a samozřejmě já doporučuji vždycky uvést odkaz do nějaké jednoduché online ankety, online dotazníku, pomocí kterého můžete shromažďovat zpětnou vazbu od vašich klientů. Takový online dotazník může vypadat třeba takhle. V prvním kroku chcete potom zákazníkovi, aby ohodnotil váš produkt, takže vám tady měl by vyklikat recenzí ve určité množství hvězdiček, takže zanechat recenzí v podobě hvězdiček a taky zanechat recenzí v podobě textu. Jo, druhý krok vypadá úplně stejně. Chcete potom zákazníkovi, aby ohodnotil váš e-shop, vaše služby. Radíme, máš k tomu nějaké otázky, nebo můžu pokračovat? Zatím pokračuj, chystám si to. Dobrá, super. Online dotazník může vypadat i takhle. Takže může to být dlouhá nudle. Samozřejmě nedoporučuji dělat ty dotazníky až tak dlouhý, protože to procento klientů, kteří vám vyplní ten dotazník, razantně klesá v případě, že je to prostě takhle dlouhý e-mail. Nicméně má to samozřejmě i své výhody. Máme pár klientů, kteří vyloženě po nás chtěli, abychom shromažďovali zpětnou vazbu, ptali se detailně na kvalitu produktu, kvalitu služeb, takže klidně, jestli prostě máte zákazníky, třeba máte méně zákazníků, ale víte, že jsou to zákazníci, kteří jsou schopni vám zanechat takovou podrobnější zpětnou vazbu, tak pošlete jim e-mail, zavolejte jim, hele, poslali jsme vám e-mail, budeme rádi za hodnocení a budeme taky rádi, jestli prostě vyplníte ty další otázky, protože nám to pomůže zkvalitnit naše služby nebo produkty. Získávání recenzí, to je ten pop-upík v nákupním košíku, o kterém jsme se bavili. Využívajte to nadšení zákazníka z nákupu, protože většinou ten zákazník, který si u vás něco koupí, tak samozřejmě chce vás ohodnotit, chce ohodnotit ten proces, objednávací proces a většinou vám taky zanechá kladnou recenzi. Máte právo, můžete chtít po zákazníkovi, aby se vyjádřil vůči tomu, jak funguje váš e-shop. Jo? Jestli ta kvalita služeb, kterou mu poskytujete user experience na e-shopu, je v pořádku, je super. Takže ptejte se na to, jak funguje e-shop. A jestli vás tady zákazník ohodnotí na 4 nebo 5 hvězdiček, tak ho klidně přesměrujte na váš firemní profil v Google, aby vám taky zanechal hodnocení na firemní profilu v Google. Získávání recenzí pomocí QR kódu, jednoduchý QR kódik, který si vy generujete zdarma a který může přesměrovat vaše klienty na váš firemní profil v Google nebo na online dotazník, pomocí kterého shromažďujete recenze. Příklad z Polska, Computronic, něco jako Datart v České republice. Mají přes 100 poboček. Domluvili jsme se s nimi, že budeme shromažďovat pro ně pomocí QR kódu zpětnou vazbu od zákazníků navštěvujících kamenné prodejny. A pak ty kamenné prodejny samozřejmě ze sebou začaly soupeřit, která získá lepší hodnocení od svých zákazníků. Takže pro vás důležitá informace, můžete taky začít shromažďovat recenze od vašich klientů, kteří navštěvují vaše prodejny, vaše výdejny, vaše pobočky, kamenné pobočky v offlineu a můžete pak tímto zlepšit hodnocení jak vašeho shopu nebo dané kamenné prodejny. Můžu tady vstoupit ještě teďka takový dotaz napadlo mě právě i z vlastní zkušenosti, když člověk nakupuje online ve spojitosti tady s tím způsobem přes QR kód. Myslím si, že už jsem to i zažil, dobrý způsob je třeba zabalit k tomu produktu v balíčku, když posílám, tak leták právě třeba s tím QR kódem, což je jakoby věc, kdy zrovna moment, kdy člověk rozbaluje ten balíček a má tu zkušenost s tím, že teďka rozbaluji si to, je to ten moment, kdy si užívám to, že jsem si něco koupil a rozbaluji si to, tak v ten moment vlastně možná jakoby největší pravděpodobnost, že OK, tak teď
přišlo mi to včas, celý proces byl v pohodě, nebo tam bylo třeba něco, cokoliv bych chtěl sdělit, tak tam dát ten letáček právě s tím QR kódem, je to taková, si myslím, podle mě super jednoduchý způsob, jak v ten nejlepší moment toho člověka donutit. To funguje. Máme pár příkladů v Česku, firm třeba Mixit, pro který jsem kdysi pracoval. Mixit pravidelně do tubusu z mysli dává papírové vložky s QR kodami. Jo, a tím pádem je tam i call to action. Polajkuj naše profile na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku. Tattoo Sad, další firma, která prodává limonády. Ti zrovna neshromažďují recenze pomocí QR kódu, ale mají QR kód na láhvích s limonádou. Za Zvorka doporučuju, dobrá limonáda. A tam normálně mají call to action, hele, do pils, chutnalo, tak si objednej online. Jednoduchý způsob, jak pomocí QR kódu přesměrovat klienta na tvůj e-shop. A ještě doplňující, ještě abych tě nerozhodil. Tady se mluvíme primárně asi o hodnocení nebo recenze na toho e-shopu jako takového. Jak bys vlastně porovnal jako důležitost recenzí obchodu a případně toho produktu samotného? Na to se třeba zaměřit víc, co je důležitější? Produktové recenze a hodnocení obchodu jsou stejně důležité. Musíte nebo potřebujete shromažďovat oba druhy recenzí. No, v případě, že prostě nezáleží vám na tom, abyste stavěli ten brand, jo, protože jste silní pomocí značek, nebo prodáváte značku a nikdo spíš prostě neví nezná tu firmu, která stojí za tou značkou, tak můžete prostě v tomto případě shromažďovat jenom produktové recenze nebo hodnocení vašich služeb. Jo? Nemusíte shromažďovat hodnocení firmy, která stojí za danou službou nebo daným produktem. Ale ve většině případů, jestli máte prostě střední, velký e-shop nebo malinký prostě podnik, tak já doporučuji vždycky shromažďovat oba druhy recenzí. Jak na produkty nebo služby, tak na váš biznes. No, proč vám to ukazuju? V případě, že jste v Chorece, máte prostě hotel, restaurace, tak můžete prostě na takové malinké vizitce zobrazit QR kódík, a pomocí kterého přesměrujete toho klienta na váš firemní profil Google, aby vás tady ohodnotil. Takže tady máte příklad z jedné restauraci z Římu, která má přes 39 000 fotek a skoro 59 000, nebo skoro 60 000 recenzí. Jenom kvůli tomu, že prostě dávají zákazníkům takovou malinkou vizitku s call to action, ohodnoť nás na Google. Je to důležité v případě, že máte třeba restaurace v centru Prahy nebo v Košicích nebo Banské Bystrice a víš, co se říká v Praze, radíme o Praze, že prostě tady máme restaurace na každém rohu. V Brně, kde jsem byl minulý víkend, taky prostě jsem překvapený, kolik super kvalitních podniků máte v Brně. Takže odehrává, čím dál tím více odehrává důležitější roli to, kolik máte recenzí v Google. A platí to samozřejmě i pro restaurace. Další ukázka Unetický pivovar, kousíček od Prahy. Vidíte, jak krásně na účtence mají tady QR kódík, pomocí kterého shromažďují recenze. Recenze, o tom jsme se bavili, takže trošku rekapitulujeme, můžete taky shromažďovat pomocí SMS-ek s online dotazník, kterém budou mít v sobě odkaz na online dotazník, pomocí kterého shromažďujete recenze a taky prostě ten audiobot, to je trošku píseň budoucnosti, může zavolat vašim klientům a získat od nich recenze. Taky. Dobrá, jak pracovat s recenzema, na kterých místech měli byste zobrazovat recenze? Rekapitulace, protože o tom jsme se taky trošku už bavili. Google Ads, organické výsledky vyhledávání na vašem webu a taky na tom firemním profilu v Google. A teďka, jak to může vypadat v Google a proč byste měli začít posílat produktové recenze a hodnocení e-shopu do vašich produktových a textových reklam Google. V podstatě jedná se o to, že potenciální zákazníci klikají až o 10% víc produktové reklamy, kterých zobrazujete recenze pomocí hvězdiček versus reklamy bez hvězdiček. Takže dochází k navýšení konverzí, máte více návštěvníků z reklam. Jenom kvůli tomu, že začnete zobrazovat recenze
v produktových reklamách. Ale další stejně důležitá věc je, že Google, než vám nastaví finální cenu za proklik, to finální CPCčka, tak se podívá samozřejmě na několik faktorů. Podívá se na kvalitu reklamy, kterou nastavujete v reklamním systému Google, podívá se na hodnocení webu, zjistí, jestli máte nový, čerstvý obsah na webu, třeba ve formě bloga, článku nebo zákaznických recenzí. A kvůli zákaznickým recenzím jste schopni snížit náklady na reklamu, snížit to CPCčko, oni se mezi 5 až 15%. Takže představte si, že jste schopni taky ušetřit ty náklady na reklamu v Google. Tady ta celá alchymie, která za tom stojí, jak recenze ovlivňují quality score, jak quality score se má do AdRank a pak jak Google vypočítává to CPCčko. To si můžete nastudovat sami. Jo, tady takový case study, abyste viděli, jak to vypadá v praxe, v reálu. Recenze můžete taky zobrazovat v produktových textových reklamách v Bingu. Já vím, že ten Bing není v Česku nebo na Slovensku až tak populární, ale vždycky doporučuji mým českým klientům nebo slovenským, kteří expandovali do Polska, zkuste připravit 1-2 kampaně v Microsoft Bing v Polsku, protože ten Bing v Polsku má 13% podíl v reklamě PPC a cílíte tam na úplně jinou skupinu. Většinou ten Bing používají zaměstnanci korporátů, kterým firmy zablokovali přístup do Google Chrome a proto ti zaměstnanci korporátů, kteří teoreticky, statisticky mají trošku víc peněz než průměrný Polák nebo průměrný Čech, objednávají, dělají nakupy přes Microsoft Bing a potom můžete mít mnohem vyšší ROASy, menší PNOčka v Bingu v Polsku. Jo? Stojí za to se podívat, jak ten Bing, jak se má na dalších trzích. Textové reklamy v Google platí přesně to, o čem jsme se bavili před minutou. Měli byste začít zobrazovat hodnocení shopu ve formě fyziček v textových reklamách v Google. Textové reklamy v Bingu. A samozřejmě můžete na úrovni třeba produktu zobrazovat v organických výsledcích ve sledování hvězdičky, produktové recenze. Proč? Protože na základě našeho výzkumu, který jsme si dělali v Německu a v Polsku, zjistili jsme, že potenciální zákazníci klikají o něco mezi 10 až 20% víc organické odkazy, ve kterých zobrazujete hvězdičky. Což ve finále pro vás znamená vyšší navštěvnost z organiku, za který neplatíte od těch 10 až 20%. Organic Bingu. No, vizitka Google My Business, jo, může to vypadat takhle. Trošku jsme se o tom už bavili, ale schválně čekal jsem na ten slide, abych vám vysvětlit, proč je důležitý, abyste začali zobrazovat na vašem firemním profilu v Google recenze. V případě, že ho nemáte, vřele doporučuji, abyste si ho založili, nestojí to nic. Zákazníci vyhledávají recenze na tom v Google, čtou recenze, které najdou na vašem firemním profilu v Google, na té vizitce. Takže pro tip, jak budete odpovídat na ty recenze v Google, tak samozřejmě lajkujte a ty recenze, odpovídejte a používejte klíčové slova. Ve smyslu, jestli někdo si u vás objedná krém na vrásky, tak poděkujte. Hele, děkujeme moc, že jste si objednala krém na vrásky. Příště doporučujeme komplementární řadu krému na to, protože vám to pomůže s tím a s tím. A to je to zlato, to je pro vaše SEO, protože Google pak analyzuje celkové hodnocení shopu, dívá se na množství recenzí, analyzuje obsah těch recenzí a na základě toho vám pomáhá SEO v Google mapách. Google vám pak může posílat reporty, jo? Kolik lidí se podívalo na váš firemní profil, kolik z toho bylo website visits, kolik z toho lidí přešlo na vaše shop, takže vidíte raporty od našeho klienta Decodum, jaký dopad na konverzi, na navýšení trafiku, na váš shop má taková prostě jednoduchá věc, jak vizitka v Google. To ukazuju jenom pro srandu. Podeslali mi to kolegové z Polska. Polská policie zatkla jednoho opilého borce, který prostě byl natolik drzej, že jim zanechal pak recenzi na jejich firemním profilu v Google. A nechal jsem si to pro vás přeložit. Takže borec napsal: velmi milá obsluha při zatýkání, policejní auto bylo čisté a udržované, pokoj byl docela malý a špatně zařízený,
ale postel měla pohodlnou matraci. Snídaně byla také skvělá. Určitě se vrátím. Bavili jsme se už o tom, rád se k tomu vrátím. Pracujte s těma recenzema na vašem webu. Já vždycky doporučuji zobrazovat widgetik s celkovým hodnocením e-shopu na hlavní webové stránce a na kartách kategorii, protože to jsou ty místa, kam ti vaši zákazníci vyhledávají ty recenze, které pro vás, které si shromažďujete. Jo, takže ty recenze nebo widgety s recenzema můžou vypadat takhle. Záleží na tom, jak si je prostě na čem se dohodnete s vaším programátorem, který ty widgety pro vás naprogramuje. Jo, a vidíš, ptali jsme se na důležitost recenzí, hodnocení shopu versus hodnocení produktu, tak a proto jsem si dokonce připravil tento slide. Zjistili jsme, že hodnocení na úrovni 4,2 až 4,7, 4,8 hvězdiček z 5 funguje mnohem lépe než 5 hvězdiček z 5. Jo. Protože, nebo zeptám se tě, Radime, víš proč? Protože myslím si, že jako plný hodnocení asi potom působí příliš nedůvěryhodně, nebo prostě ano. asi může to působit až příliš prostě pozitivně. Ano. Nikdo není dokonalý. Jo. Prostě jestli máš 3000 recenzí, jako někteří z našich klientů, 3000 hodnocení, 4000 hodnocení produktu nebo e-shopu, tak prostě nemůžeš mít 5 hvězdiček z 5, to není fyzicky reálně dosažitelný. Doporučuji zobrazovat na kartách produktu widgetik ve formě hvězdiček nebo widget, který zobrazuje produktové recenze ve formě textu, hlavně kvůli tomu, že dělali jsme si taky výzkum a zjistili jsme, že už 10 až 20 pozitivních recenzí dokáže vám navýšit prodej toho daného produktu něco mezi 100 až 200%. Samozřejmě záleží na tom, co prodáváš a za kolik, nicméně recenze, které zobrazujete na úrovni produktových karet, mají obrovský dopad na navýšení konverzí na vašem e-shopu, na navýšení prodeje. Jo? A proto musíte najít nějaký způsob, jak ty recenze dostat na ty produktové karty. V dnešní době většina prostě krabicových řešení umožňuje vám zobrazování těch recenzí na kartách produktu, buď prostě je to už naprogramované v tom krabičáku, nebo stáhnete si nějaký plugin, nicméně stále máte stejný problém. Jak dostat recenze od vašich klientů, protože jenom 1% vašich zákazníků vám zanechá hodnocení sami od sebe. Jestli je aktivně nebudete k tomu žádat o to, tak vás prostě nebudou hodnotit ti zákazníci. A tady jsme si dělali pár case studies v Polsku, to vám nechci na tom tratit čas, to budete mít v prezentaci. No, takže na tom snímku připravil jsem takové stručné shrnutí, jak ta vaše strategie může vypadat. Jo? Optimální strategie získávání recenzí. Můžete si ty recenze shromažďovat sami pomocí e-mailu, které posíláte do klientům, a samozřejmě můžete taky využít služby externí agentury, která může taky e-maily posílat vašim klientům, no ale samozřejmě pamatujte na tom, aby importovat recenze z externích portálů. Pamatujte na to, mějte řešení, díky kterému budete moci posílat ty retroaktivní kampaně, e-mailové kampaně, abyste získávali recenze zpětně od vašich klientů, kteří stále vás ještě neohodnotili. Mějte ten pop-upik, nebo doporučuji mít ten pop-up na konci nakupního procesu, pomocí kterého budete shromažďovat hodnocení e-shopu. Můžete posílat SMSky, jak jsme se bavili, QR kódy, nebo prostě použít službu audiobota. No a samozřejmě ten třetí bod je zveřejňování recenzí všude možně v Google a na vašem webu. O tom jsme se taky bavili, takže nechci to tady nějak, nechci se opakovat. Jo, stejný pohled na to, proč byste měli začít shromažďovat recenze a kam ty recenze byste měli zobrazovat, takže tady jsem si to připravil ještě jednou pro vás. No a taky důležitá věc. Shromažďování recenzí není jednorazová aktivita. Proč?
protože skoro 70% zákazníků věří, že jsou relevantní a věrohodné pouze recenze z posledních 3 měsíců. Starší nevěří a neberou je v potaz. A proto potřebujete mít stálý přísun čerstvých recenzí od vašich klientů. 44% zákazníků dává přednost recenzím napsaným během posledních 30 dnů. Občas taky skočím do restaurace, vyfotím si to jídlo, ohodnotím tu restauraci a pak Google mi posílá reviews, reporty z toho, kolik lidí se podívalo na moje recenze, nebo kolik lidí se podívalo na tu fotku, takže vidíte, že krásně, jak to vypadá v reálu. Jo? Že byl jsem třeba na hovězích víčkách tady u Polorajcha, ohodnotil jsem to jídlo a vidíte, že asi 5 měsíců potom, co jsem ohodnotil to jídlo, dostal jsem review a přes 1000 lidí vidělo to moje hodnocení, ten můj review. Což ve finále pro vás znamená, jestli podnikáte v Horeca, máte restauraci, nebo máte kadeřnický salon, představte si, nebo máte, nevím, salon, který prodává šperky, cokoliv. Jestli máte prostě kamennou pobočku, tak ti lidi čtou ty recenze, které najdou na tom vašem firemním profilu. Důležitá věc. V dnešní době hodně českých e-shopů, jako hodně e-shopů expanduje do zahraničí. Můžete použít recenze z České republiky nebo Slovenské republiky, v případě, že expandujete do Rumunska, Maďarska nebo Polska. Jo? Google může sečíst všechny recenze, ty produktové recenze, které už máte a posíláte do Google a zobrazit ty recenze ve vašich produktových reklamách, třeba v Maďarsku nebo v Polsku. Jo, tady příklad našeho klienta Primagram, produktové reklamy z Česka, Německa, Polska a Španělska. Vidíte, jak krásně zobrazujeme recenze dohromady ze všech trhů, na kterých ty recenze pro Primagram shromažďujeme. A totéž byste měli dělat, nebo chtěl jsem vám říct, že máte možnost taky zobrazit dohromady recenze, produktové recenze ze všech trhů na vyvoleně doméně. Jo? Prostě nějaký Maďar klikne v produktovou kartu na vašem novém maďarském shopu a můžete mu tam zobrazit recenze toho produktu ve formě fyziček a dole, kromě maďarských recenzí, můžete si postupně začít tam domíhávat i ty prostě české, slovenské, polské recenze. Taková novinka. Jestli prostě už jste na Heurece, jste na Zboží.cz, sami si shromažďujete recenze, proč si nenaprogramovat jednoduchý widgetík? Jeden widget, pomocí kterého budete zobrazovat celkové hodnocení ze všech platform. Jo? Místo mít prostě 10 ne, ale 3, 4, 5 widgetů na webu, tak prostě máte jeden widgetík, který krásně zobrazuje průměrné hodnocení shopu ze všech platform, na kterých jste. Potom, co si zákazník rozkliká ten widget, tak si může přečíst všechny textové recenze. Proč jsem vůbec ten snímek tady dal? Protože taky máme klienty, kteří mi říkají, Tome, já prostě nechci ten widget na hlavní web, protože mi to prostě nějak nesedí s celkovým designem e-shopu. OK, nechcete, tak aspoň si naprogramujte nějaký super widgetík, pomocí kterého začnete zobrazovat všechny recenze ze všech trhů a platform. OK, tak asi z mé strany je to všechno, 44 minuty, takže super. Stihl jsem to, jak jsme se bavili na začátku. Tak takže můžeme co? Q&A začít. Super, perfektní, díky moc Tomáši, timing téměř dokonalý, takže chválím a já teda podporuji všechny, ať teď se ptají, vím, že tam přibyly nějaké dotazy v chatu, takže určitě k něm se dostaneme. A já si dovolím teda tu diskuzi otevřít vlastním dotazem, jestli mi to dovolíte. Teďka vlastně během těch posledních slajdů jsem mluvil i o expanzi, tak zajímalo by mě právě, už jsem si toho všiml vlastně při vlastních nákupech na zahraničních e-shopech nebo u českých e-shopů, které mají třeba zahraniční majitele,
že tam jsou recenze, které jsou přeložené vlastně z té vlastně původní země, kde ta recenze byla vlastně vytvořena. Jak tohle vlastně je vnímaný těma zákazníkama, jakoby, jak jsou na to citliví, že to je přeložená recenze, tak jestli to třeba jakoby míň důvěřivý vůči tomu a jak moc jakoby, potom jakoby je o to hodnotnější získávat ty lokální recenze už na tom jakoby, trhu, kam expanduju. To znamená, pokud já v Česku mám český recenze, zobrazím to nějakému zákazníkovi v Maďarsku nebo v Polsku nebo kdekoliv jinde a budu to překládat versus tu recenzi, kterou vlastně já získám od toho lokálního zákazníka. Jaký je tam vlastně rozdíl mezi tím, jak ta hodnota? Super dotaz, děkuju. Z úhlu pohledu zákazníka samozřejmě jo, nevadí, můžete si ty recenze nechat přeložit. Měli byste samozřejmě dávat obrovský pozor na kvalitu překladu, protože většinou ty překlady stále nejsou dokonalý. A pak měli byste uvést, že už není to ověřená recenze. Někde tam prostě napsat, že není to ověřená recenze, protože v okamžiku, ve kterém jste si nechali přeložit tu recenzi, ona postrádá status autentické ověřené recenzi. A musíte podle Evropské směrnice informovat o tom, že už není to ověřená recenze. Jo? Takže zase, z jedné strany zákazníkům to až tak moc nevadí, ale z druhé strany Google nedívá se na to pozitivně. Google prostě nemá rád e-shopy, které si sami nechali přeložit recenze, protože nejsou to autenticky ověřené recenze. Takže de facto stává se, že vás může dokonce spenalizovat za to, že máte obsah, který se dubluje na webu. Jo? A není důležité, jestli prostě máte to v češtině nebo v maďarštině. Jde o to, abyste v případě, že to uděláte, taky uvedli do toho widgetu, pomocí kterého zobrazujete recenze, že je to prostě, aby to Google neindexoval, protože je to prostě duplicitní obsah. Takže klidně můžete to dělat, musíte to dělat správně, ale já nedoporučuju. Spíš doporučoval bych tam normálně zobrazovat recenze v přirozené podobě, prostě v té originální recenzi. Takže v tom původním jazyku té recenze, v jakém byla vytvořena. Ano. Myslím, že jsem tohle viděl třeba na webu, teď tady nechci dělat nějakou reklamu, u Decathlonu vidím vlastně na těch kartách právě recenze z různých zemí a myslím si, že nejsou přeložený, že to jsou vlastně jako recenze právě jako v té lokální, takže to podporuje, si myslím, že tenhle ten fakt. Super, tak jo, díky za odpověď a já se rovnou pustím do dotazů v chatu. Samozřejmě mezi tím, kdyby měl jakkoliv dotaz další, tak se můžete unmutenout a přihlásit se. Takže jdeme na to, je tady dotaz od paní Kamily Smutné. Dobrý den, jde prosím získat odkaz na recenze na Facebooku. Je to možné, anebo spíše hraje prim odkaz na Google firemní profil? Děkuji. Doporučoval bych, záleží samozřejmě na tom, co prodáváte, kde máte, na čem vám záleží víc. Jestli víte, že máte 90% návštěv z Facebooku a máte tam obrovskou komunitu, přes 50 nebo 100 tisíc sledujících, tak věřím tomu, že budete chtít přesměrovat ty klienty na ten Facebookový profil. Nemůžete si tam nahrát recenzí, ten zákazník ani nemůže tam prostě, jako zákazník musí tam vždycky napsat recenzi sám, takže můžete ho jenom přesměrovat na ten váš firemní profil a požádat ho samozřejmě, aby vám napsal tam tu recenzi. Jestli máte zase, díváte se na Instagram nebo na Facebook jako na jeden z komunikačních nebo prodejných kanálů a ten Facebook pro vás neodehrává až tak důležitou roli, tak doporučoval bych přesměrovat klienty a shromažďovat recenze na firemní profil Google. Takže preferuješ spíš ten Google, pokud ten Facebook není úplně hlavní kanál. Krásně si to destiloval, ano. Super. Tak jo, vidím tady reakci, super, děkuji za odpověď, takže tam jsme teda odpověděli. A jdeme na další dotaz. Paní Danielka, dobrý den. Statiste se prosím s získáváním zákaznických referencí aj u společností typu advokátská kancelária. Máme v Polsku advokátskou kanceláriu, takže máme s tím zkušenosti. Byla byste první na Slovensku. Super, takže potom konkrétní jakoby typy dotazy, tak doporučuji kontaktovat Tomáše napřímo asi.
Ano. Případně, jestli k tomu chceš ještě něco doplnit, můžeš. No, protože nevím, jestli už si nepamatuju, jestli jsem se o tom zmínil na začátku. V podstatě jste schopná nebo schopni shromažďovat recenze od vašich klientů, v případě, že ty klienty máte, že máte zákaznickou databázi. Jestli máte telefonní číslo toho klienta, jestli máte e-mailovou adresu, tak prostě můžete mu buď poslat e-mail, zavolat a požádat ho aktivně, aby vás ohodnotil. Důležité je, abyste ten první krok udělali a pak našli způsob, jak ty recenze zobrazovat na vašem webu. Co se týče advokátských kancelárií, tak pokud si nepletu, aspoň v Polsku, nevím jak v Česku, představte si, že advokátské kancelárie nemůžou dělat produktové reklamy v Google, jo? Nebo textové reklamy v Google, nemůžou propagovat svůj business. Takže je strašně důležité to, abyste prostě měli ty recenze na webu nebo posílali je do organických odkazů. Ale třeba už firmy, které prodávají alkohol, můžou mít produktové textové reklamy v Google. A zase firmy, které prodávají doplňky zboží, doplňky stravy, nějaké prostě tabulky s vitaminami, tak tam to je prostě, jo, mám pár klientů, kteří mají s tím problém v Česku. Že jim prostě, nevím, už zapomněl jsem, jak se jmenuje ta organizace, že jim prostě zablokovala účty v Google, jo, nebo prostě jim řekla, že nemůžou, nebo Google jim spíš zablokoval účty a řekl, že prostě nemůžou dělat produktové reklamy na nějaký, nevím, jakou vitaminu nebo něco. To znamená, advokátní kancelář ale může mít normálně Google firmní profil a to si myslím, že tím pádem bude jako hlavní asi věc, kde se můžu prezentovat, že tam jsou ty recenze, protože nemůže mít prostě reklamy v tom, v tom vyhledávání. Ano. Super, díky. Tak jdeme na další dotaz. Pan Jirka, máme většinou produkty, textil nebo obuv, které se dříve vyprodávají a přijde nová kolekce, než se podaří nazbírat nějaký zajímavý počet hodnocení. Má cenu i s tímto pracovat? Samozřejmě má cenu shromažďovat hodnocení e-shopu, musíte budovat důvěru ve vaši značku, ve váš business. Nevím, jestli teda rotujete 95% sortimentu nebo jenom 80%, jestli máte třeba 20% produktů ve stále nabídce. V případě, že ano, tak stejně se vyplatí prostě shromažďovat produktové recenze pro ty produkty, které máte ve stále nabídce. No. Určitě to bude asi těžší pro ty, které rotují, tak získávat, nebo aby to mělo jakoby vůbec nějakou hodnotu do budoucna. Každopádně myslím si, že každá recenze, i která případně je na podobný produkt, nebo může být prostě produkt, který byl v té kolekci a už tam není, ale prostě ty produkty asi budou v nějaké jako vazbě, bude to nějaká časová řada, tak i to má hodnotu a vlastně to podporuje to ten brand té značky samotné. Určitě, záleží na tom prostě, kolik trvá doprodat danou kolekci. Jestli máte třeba jedny šaty nebo boty v 10 rozměrách a barevných variantách, tak si představte, že jde zobrazit prostě recenze, hromadně recenze pro všechny varianty. Jo? Nemusíte mít prostě jednu recenzi jenom pro červené šaty nebo pro modrý a zobrazovat jednu recenzi prostě na úrovni produktové karty. Můžete zobrazit dohromady všechny recenze na prostě na hlavní produktové kartě. Dobře, tak máme tady, pokud se dívám správně, aktuálně poslední dotaz z chatu. Pan Michal Macák, jak správně odpovídat na recenze? Opakovat fráze typu děkujeme za pěknou recenzi nebo pokaždé vymýšlet unikátní obsah, co může být náročné z pohledu copywritingu? Díky. Jo. O tom jsme se už trošku bavili. Hlavně odpovídejte na ty recenze. Není důležité, jestli začnete tu odpověď od děkuju za recenze nebo jsme rádi za recenzi. Doporučuji tomu věnovat trošku času, protože musíte dostat do té odpovědi ty klíčové slova, které pak prostě Google použije, dostanou se do Google jako nový SEO content. Takže jestli prostě odpovídejte, ale hlavně strávte trošku času na to, aby ta odpověď měla ty klíčové slova. Aby měla trošku masička, no. Díky. Mám tady reakci od Jirky na předchozí dotaz, že zobrazení dohromady je dobrá myšlenka.
děkuji za odpověď, takže díky za ten feedback. A teď tady ještě reakce od pana Toma. Prosím, pošlete nahrávku tohoto webináře. Určitě, jak jsem říkal, webinář si nahráván, včetně diskuze, takže my to dáme dohromady a v následujících dnech, nejbližších dnech očekávajte e-mail s odkazem na nahrávku, na záznam toho webináře. Mm-hmm. Tak, teď už tady nevidím dotaz v chatu, tak klidně dám prostor komukoliv, kdo bych měl zájem a odvahu se odmítnout a doptat se na cokoliv by vás zajímalo. Vidím, že tady přibývá dotaz v chatu, tak to necháme to dopsat. Tak já se teda zkusím se tím zeptat. Jak vlastně hodně se tady vlastně mluví o tom sbírání recenzí z různých zdrojů, ale furt, nebo teda aspoň já nemám úplně jasno, jak to vlastně agregovat, jakým způsobem, jak to efektivně, protože ty recenze jsou v různých formátech, to znamená jakoby to agregování a jakoby jako spojení do jednoho, abych to mohl zobrazovat prostě někde na jednom místě v nějakém jednom widgetu. Jak vlastně tohle probíhá technicky, nebo jak se to dá, jaký tam jsou řešení? Existuje samozřejmě několik způsobů, jak to agregovat. Já schválně nechtěl jsem, aby to byla prodejní prezentace, protože můžeš si najmout službu, jako třeba naše, na kterou to všechno outsourcuješ, která to všechno dělá za tebe, začne shromažďovat recenze, zobrazovat všude možně na webu, Google. Jestli si to chceš udělat sám, tak musíš najít způsob, jak ty recenze získávat od klientů, pomocí kterých kanálů. To jsou ty kanály, o kterých jsme se bavili, maily, SMSky, online dotazníky. Jo, jestli použiješ třeba online dotazník od Google, tak dostaneš se k těm recenzím, ale pak je musíš skopírovat, dát na web, napsat, že nejsou to ověřené recenze, nebo jestli to jsou ověřené transakční recenze, tak prostě je to mnohem komplikovanější. Samozřejmě jde to udělat, jestli máš na to prostě lidi, čas, peníze, na to řešení, které si naprogramuješ sám, tak musíš prostě přijít na ty dva, nebo najít, rozlousnout ty dvě věci. Jak agregovat recenze sám, jestli budeš mít třeba v cloudu nebo na nějakém FTP serveru, a pak samozřejmě, jak dostat ty recenze na web, jestli tvoje e-shopové řešení umožňuje import těch recenzí a nahrání těch recenzí přímo na widgety, které máš na webu, a poslání recenzí do Google Merchanta, aby se zobrazovaly v Google, nebo ne, nebo si to musíš naprogramovat sám. Takže velmi dlouhá, komplikovaná odpověď, vím, ale bohužel. Takže chápu, řešení jsou různá, od prostě si to naprogramovat sám a nějakým způsobem vyřešit s vlastním programátorem a vlastní widgety a všechno to dávat dohromady, přes nějaký, řekněme, krabici řešení od stávajícího e-shopových řešení, na kterým ten konkrétní e-shop působí, plus možnost vlastně využít služeb externích partnerů typu třeba právě spolehlivé recenze, které jednak umí ty recenze agregovat, ale jednak umí ty recenze i vlastně vůbec jakoby pomoct s tím získáváním a z různých zdrojů, jestli to říkám teda správně. Super. Dobře, tak doplňující otázka teda, řekněme, že bych zvažoval možnost spolupracovat s nástrojem typu spolehlivé recenze. Jak vlastně, co k tomu je potřeba? Jaký tam jsou požadavky na to, abych mám e-shop, chci získávat recenze jednak na e-shop, jednak na produkty. Jak vlastně se na vás vlastně napojit? Je to dost jednoduché pro většinu komerčních řešení. V Česku máme už pluginy, pomocí kterých získáváme informace ohledně objednávek, protože vždycky potřebujeme vědět, znát jméno, příjmení vašich zákazníků, e-mailovou adresu, telefonní číslo, v případě, že pustíme do toho audiobota. A samozřejmě potřebujeme znát i ten product ID nebo produktu. Takže potřebujeme od vás informace o objednávkách. S čím samozřejmě vám může pomoct i Mergado, protože potřebujeme to dostat v nějakém určitém prostě formátu. Takže to je ta první věc. Další věc, widgety,
pomocí kterých zobrazujeme na webu, ty můžeme nasadit přes Google Tag Manager nebo pošleme vám zdrojové kódy widgetu, aby váš webmaster je nasadil sám. A abychom mohli začít zobrazovat recenze v produktovém feedě, v produktových a textových reklamách v Google, tak bychom od vás potřebovali ten produktový feed, který posíláte do Google. A protože jsme certifikovaný partner Google, takže můžeme ty recenze pro vás zobrazovat v Google. A na celém světě existuje jenom 30 firm, které mají certifikaci Google jako externí partner na získávání autentické zpětné vazby. Super. Takže to jenom to shrnu, takže je potřeba napojení informace o objednávkách, důležité jsou ankóry a pokud chceme ještě dělat recenze vlastně o produktech, přímo o produktech, tak je k tomu potřeba produktový data, to znamená produktový feed. Tady jenom doplním, že vlastně tím, že jsme vlastně partnerem služby Mergado a spolehlivé recenze, tak Mergado podporuje vlastně ten formát pro předání vlastně těch produktových dat. To znamená, pokud už jste v Mergadu nebo pokud byste to zvažovali, tak je možnost vlastně využít ten formát a na spolehlivé recenze takhle jednoduše napojit. Tak. Mezitím tady přibyly dotazy, tak rychle se pustíme do toho, ať to stihneme v nějakým časovým limitu. Paní Petra P. Jakým způsobem reagovat na negativní recenze, respektive na recenze, kdy jim něco chybí? Jak je přimět, aby odepsali? Děkuji. Jak reagovat na negativní recenze? OK, to jsem pochopil, ale pak jsem nepochopil tu druhou část té recenzí, když něco chybí v recenzii, nebo když něco chybí v objednávce, kterou jste poslali zákazníkovi, abychom zbytečně to taky nekomplikovali. Reagujte, odpovídejte na všechny negativní recenze, jo? Napište prostě třeba, milej zákazníků, děkujeme za zpětnou vazbu, za recenzi, už se na to díváme, ozví se nám prosím na tuto e-mailovou adresu nebo na to telefonní číslo, nebo zavolejte tomu klientovi a řešte to mimo, prostě online, hlavně, abyste na tu recenzi odpověděli, aby další potenciální zákazníci viděli, že na každodenní bázi kontaktujete ty vaše klienty, nespokojené klienty a řešíte jejich stížnosti. Důležité je to, aby tam prostě byla od vás vždycky odpověď. Super. Děkuji za odpověď. Já myslím, jo, teď tady vidím doplnění. To znamená, když recenzi, nebo když zákazník něco chybí, to znamená, když je recenze spíše neutrální, něco mu chybí v sortimentu, ale neupřesní. Jo. Napište, jo, super, děkujeme, rádi prostě se s vámi spojíme a vyřešíme to. Za hodinu bude vám volat náš customer service specialista a dořešíme to společně k obopůlnému prostě úspěchu a spokojenosti. Nic víc nepotřebujete napsat. Nebo psat, pardon. Super, tak jo. Vidím reakci, dobře, děkuji, takže snad jsme odpověděli. A mám tady poslední dotaz z chatu, tím bychom asi už uzavřeli celý Q&A. Jaký má služba spolehlivé recenze pricing? Na webu jsem ho nenašel. Klienti nám platí měsíční paušál podle průměrného množství objednávek, které generuje e-shop za měsíc. Takže klidně napište mi na LinkedInu nebo zabukujte si schůzku se mnou přes spolehlivé recenze.cz. Můžeme se pobavit o tom, kolik ta naše služba může stát pro vás, jaké může mít přínosy pro vás. Takže rád vám to odpovím na tu otázku podrobněji. Díky. A ještě teda přibyl jeden dotaz, tak to rychle se na to vrhneme. Pan Michal Macák. Dokážete tedy zobrazit celkové hodnocení obchodu v Google profilu, jak v organiku, tak v Ads pomocí produktového feedu z Mergada? Víceméně ano. Protože shromažďujeme pro vás vždycky dva druhy recenzí, buď recenze na produkty nebo na hodnocení vašeho shopu. Jestli máte problém s tím produktovým feedem, tak můžete si ho upravit v Mergado.
protože většina těch krabicových řešení, samozřejmě máte tam v adminu už předem vygenerované odkazy na třeba Heureku nebo Zboží.cz, ale realita vypadá tak, že občas prostě, nebo velmi často stává se, že musíte si to upravit, jo, a jinak by Mercado neexistovalo. A neměli by tak skvělou službu, kterou by the way používá náš klient, no pár našich klientů, Decodum.cz třeba. No, ztratil jsem se ty odpovědi. Takže jde o to znamená jenom to přesním zhrnu, to znamená pomocí produktových feedů, například Mercada, tak se vlastně dokáží zobrazovat hodnocení obchodu v Google profilu. To znamená, produktový feed vlastně tam obsahuje produktovní informace, ale v rámci toho i přes vlastně napojení na spolehlivé recenze dokáže agregovat, to znamená včetně těch hodnocení toho e-shopu jako takového. Otto von Bismarck řekl, že lidi by neměli vědět, jak se dělá politika a klobasa. Takže jenom dovolte vám, že máme samozřejmě způsob, jak dostat ty recenze do organických výsledků vyhledávání do produktových textových reklam, protože jsme certifikovaný partner Google a ty recenze shromažďujeme pro vás my a pak posíláme je do Google. Takže já v podstatě bych od vás, nebo my v podstatě potřebujeme jenom těch pár věcí, o kterých jsme se bavili, a samozřejmě recenze dostáváme do Google, do reklam, do organiku několika způsobami, o kterých teďka prostě na veřejnosti bych se nechtěl bavit. Super. Tak tím jsme vyčerpali dotazy. Já to myslím, že jsme to stihli v nějakým slíbeným časovým limitu, takže všem děkuju za širokou diskuzi. Tomáši, tobě děkuju za prezentaci, za všechny informace zajímavý. Jak jsme slíbili, tak záznam, včetně prezentace, která tady byla prezentována, tak přijde všem do e-mailu a tímto teda ještě jednou díky Tomáši a loučíme se někdy zase příště. Nashledanou. Já taky děkuji moc za pozornost, za tu šanci. Radíme, bylo to super. Nashledanou.